Já bych tady rád uvedl Tondu Hackenberga, který nám řekne něco o funkcionálním programování. Antonín Tonda je software engineer, který se specializuje na aplikace a komplexní systémy. Je veřejný speaker a sladek nebo cidermaker? Cidermaker. Tak jo, přejmu slovo a poprosím potlesk, ať ho podpoříme na tolku. Jo, slyšíme se? Super, tak dobré odpoledne. Já jsem si pro vás připravil přednášku o funkcionálním programování. Rád bych vám ukázal, že funkcionální jazyk je jednoduché s nimi začít. Já jsem sám pracoval se dvěma v produkčním prostředí a taky vám chci ukázat, když se je vyzkoušíte, tak vám to může pomoct psát lepší kód, i když ve funkcionálním jazyku nepracujete. Tak jak Filip mě už uvedl, jsem Antonín Hackenberg, programátor. Od roku 2017 pracuji hlavně v jazyku Elixir. Čuchnul jsem si k jazyku ReasonML, Elm, Rescript a i dalším. A dneska bych vám rád dva jazyky představil. Jo. Před několika lety jsem spoluorganizoval konferenci Lambda, která se zaobírala funkcionálním programováním. A v současné době přebírám meetup skupinu Elixir v Praze a doufám, že někteří z vás přijdou na nadcházející meetupy. Tak, teď bych se zeptal do publika, píšete někdo ve funkcionálních jazycích nebo aspoň používáte nějakou knihovnu, která FP podporuje, pomáhá? Vidím pár rukou nahoru. Dobře, je jich málo, tak tady trošku se na to podíváme. Proč byste se vůbec měli zajímat o funkcionální programování? Proč vám to k něčemu pomůže? Funkcionální jazyky jsou zaměření na funkce místo metod, jak to znáte z objektově orientovaných jazyků. To znamená, že ty funkce nějakým způsobem kompozujete, řetězíte, můžete je předávat do parametrů různých funkcí a vlastně ten svůj software tvoříte deklarativně, že vlastně sepisujete, co ty funkce za sebou a deklarujete, co mají dělat, místo toho, abyste se zajímali, jak ta implementace vypadá dole, jako v imperativních jazycích. Funkcionální jazyky mají immutabilní state, to znamená, že stav nezdílí, nemusíte řešit reference, pointery, nic takového. To umožňuje a zjednodušuje konkurenci, paralelní zpracování dat. Jo, většina funkcionálních jazyků díky tomu, že tam není ten sdílený stav, tak je to jednodušší. Není to nejjednodušší, jak by se mohlo zdát, ale je to jednodušší díky tomu stavu. Funkcionální jazyky pomáhají taky oddělování side effectů. V moderním developmentu se bez side effectu neobejdete, ale ve funkcionálních jazycích se předpokládá, že ty side effecty separujete někam na stranu, což zjednodušuje pochopení aplikace a zjednodušuje otestovatelnost. A vybral jsem tady taky několik features funkcionálních jazyků, to je pipe operátor, který právě pomáhá k řetězení funkcí za sebou, nebo pattern matching, kde můžete matchovat ať už datové typy, anebo strukturu dat, kterou přijímáte, což zjednoduší psaní podmínek. Rekurze a paradigma funkcionální pomáhá otevřít mysl a podívat se, naučit se něco nového. Tak, pojďme na to. Já jsem si pro vás vybral několik kategorií u těch dvou programovacích jazyků. V naprosté většině přednášek o funkcionální programování a jazycích najdete syntaxi. Já jsem se rozhodl, že dneska vám syntaxi ukazovat nebudu. Ne protože by nebyla důležitá, ale protože další atributy, které tam vidíte, jsou určitě důležitý k tomu, abyste v těch jazycích mohli pracovat anebo si je vyzkoušet. Tak, samozřejmě featurey, to, co ten jazyk nabízí, proč byste si ho zvolil pro konkrétní problémy, pro konkrétní projekt. Tooling, bez toho, abyste ten jazyk nějakým způsobem otestovali, skompilovali, deployovali, tak bez toho to prostě nejde. Tak se u těch jazyků podíváme stručně, jaký tooling nabízí a jak se s tím dá pracovat. Dokumentace, tam jen stručně ukážu zkušenosti s dokumentací u obou jazyků a samozřejmě komunita, bez té by to nešlo. Open source a kontribuce do jazyků, tak bez toho bychom moc psát nemohli. Pojďme na to. První jazyk, který jsem si zvolil, rád bych vám představil, je jazyk Elixir. S tím pracuju vlastně déle než s tím druhým.
a rád zodpovím pak i více otázek na něj. Jazyk Elixir je funkcionální, to znamená, že má všechny atributy, co můžete čekat. Imutabilní datové struktury, pipe operátor, pattern matching, pipe operátor zrovna vidíte tady v téhle ukázce. Jo, je vytvořený od roku 2012, je postavený na základech Erlangu. Erlang už desetiletí běží v telekomunikacích, to znamená, že battle-proven a Elixir od něj dědí všechny ty featury, který Erlang má. Nicméně Elixir přináší čistší syntaxi, lepší dokumentaci a lepší developer experience, protože dokumentace Erlangu je docela složitá a po tom, co jsem párkrát ní byl, jsem nebyl úplně spokojený. Nicméně, pojďme dál. Díky Erlangu Elixir se podporuje concurrent zpracování, to znamená paralelní zpracování, díky proces orientované architektuře. Jo, v nodu Elixiru můžete mít tisíce procesů, které nejsou vázané na thready, díky implementaci Actor modelu. Další věc je distribuce. Jednoduchým příkazem můžete spojit několik nodů dohromady a ty nody spolu můžou komunikovat. Je to zase jednoduchý. Elixir se používá pro aplikace, které mají vysoké škálování, ať už potřebujete mít třeba websocketovou aplikaci, kde je velké množství klientů připojených najednou, nebo klidně restový apíčko, kde počítáte, že budete mít hodně requestů. Fault tolerant zase to souvisí s procesorientovanou architekturou a znamená to, že pokud máte připojených více uživatelů najednou a někteří z nich spadnou, tak nechcete, aby to ohrozilo ty ostatní. Jo? A zároveň Elixir a Erlang má takzvaný supervision tree, to znamená, když nějaká chyba nastane, tak je schopný ty procesy restartovat na základě nějaký strategií. A co tady není napsaný, ještě hot reloading, který se právě používá hlavně v těch telekomunikacích, kdy můžete releaseovat vlastně těm změnou kódu. Nicméně to se za stolik běžně nepoužívá, když máme blue green deploy, protože to znamená, že pro každý release musíte dělat migraci většinou právě pro ty procesy. Nicméně pojďme dál. Tady jsem si dovolil Elixir porovnat s nejpoužívanějším jazykem a to je JavaScript. Takže když se zaměříte na ten prostřední sloupeček, tak vám Elixir nabídne všechno už v základním balíčku, takže když si budete následovat instalační guide na dokumentaci, nainstalujete si Elixir, tak už máte naprostou většinu k dispozici, abyste mohli pracovat. V JavaScriptu vás čeká pravděpodobně dost čtení, zjišťování, kompatibilita verzí a tak dále. Ať už to je package manager, ať už je to generování dokumentací, který Elixir má už v sobě. To znamená, že v Elixiru každý modul může mít dokumentaci, každá funkce a pak se z toho ta dokumentace generuje. Si myslím, že to je dost podobné, co jsem viděl dneska v předchozí přednášce o Rustu, tak to tam funguje dost podobně. Test runner samozřejmě v Node.js už to od verze 20 je, ale co si budeme povídat, v předchozích verzích si člověk musel vybrat ze spoustu jiných test runnerů. Jo, a zajímavost ohledně formátoru, tak v Elixiru není možná konfigurace formátoru. Můžete pouze konfigurovat input, které file chcete formátovat. A byla to obrovsky dobrá volba core týmu, protože tím pádem jakýkoliv projekt navštívíte v Elixiru, tak je formátovaný stejně. Pojďme dál, tady je další část a tady bych vám rád něco řekl o type systému. Elixir má dynamický typování a v tuhle chvíli se pracuje na tom, aby měli i statické typování, který bude takzvaný gradle typing. To znamená, že zase člověk si zvedne verzi Elixiru a v budoucnu bude mít out of the box statické typování. V JavaScriptu zase musíte nainstalovat TypeScript, kompilovat a řešit další věci. Standard library. V Elixiru musím říct, že poslední 2-3 roky mě standard library v Elixiru stačila úplně na všechny operace, co jsem s tím pracoval. A jde o to, že standard library už je velice dobře dokumentovaná, má spoustu funkcí, moduly třeba jako MAEP, enum, kernelové funkce, tak všechno vám zabezpečí to, že fungujete a můžete pracovat a nemusíte tak jako v JavaScriptu stahovat knihovny třetích stran, protože mají konzistentnější apíčko než JavaScriptový funkce, které jsou postaveny uvnitř. Samozřejmě záleží taky na platformě, jestli jste na browseru nebo v Node. Pak si prosím všimněte tady opakujícího slovíčka Phoenix.
Phoenix je webový framework, který se používá ať už na restový APIčka, statický HTML, WebSockety, GraphQL. Zase u Node je to spoustu vybírání. Naštěstí už se v Node objevují různé frameworky, které to dokáží zabezpečit, nicméně v Elixiru prostě přijdete, máte jeden a je hotovo. A k tomu bych ještě rád řekl, že Phoenix byl letošním roce pro Survey Stack Overflow vybrán jako the most admired web framework, to znamená, že více jak 80% programátorů, kteří si tento framework vyzkoušeli, tak se k němu chtějí vrátit. Je to proto, že Phoenix je jednoduchý framework postavený na MVCčku, to znamená, kdo přijde z jakéhokoliv jiného backendového jazyka, tak pravděpodobně v MVCčku bude rozumět. Taky umožňuje generování, můžete si vygenerovat jednoduchou krudovskou aplikaci, včetně testů, kontrolerů, schémat. Jo, vlastně, pokud znáte svůj doménu, tak veškeré věci si můžete vygenerovat a framework následuje DDDčko. Takže pokud máte v oblibě domain-driven design, tak vám ten framework pomůže jít a tu doménu si namodelovat podle best practices. Pojďme dál, tady se dostáváme k dokumentaci. Dokumentace Elixiru funguje na stránkách Hexdocs a jazyk Elixir je stejně jaký jiný balíček, tady vidíte za lomítkem, to znamená, že pokud sem napíšete Phoenix, dostanete dokumentaci Phoenixu a všechny ty dokumentace jsou generované z kódu. To znamená, že jsou up-to-date, komunita se snaží, ten core team se snaží podporovat všechny tvůrce knihoven, aby ty dokumentace psali. Jo, takže vlastně je to standardizované ve všech balíčcích, si vygenerujete tu dokumentaci stejně, včetně vašeho projektu, pokud máte projekt a budete následovat dokumentace modulů, dokumentace funkcí, případně doc testy, které možná znáte z Pythonu, tak vlastně vygenerujete včetně příkladů celou dokumentaci vašeho projektu, případně knihovny. Další zdroj může být oficiální stránka jazyka, anebo super knížka Elixir in Action, která zase ukazuje případy použití a detailní informace, jak si s Elixirem pohrát. Tak a tady to je poslední kategorie k Elixiru. Jedná se o komunitu. Vybral jsem několik čísel, kolik lidí je na Slacku, je to téměř 40 000 členů, na fóru kolem 23 000 členů. Samozřejmě to fórum je zavádějící, protože se nemusíte registrovat, abyste si všechno přečetli. Každý rok je Elixir konference jak v Evropě, tak v Americe. Letošní Elixir Conf měla téměř tisícovku lidí, kteří navštívili, plus online samozřejmě. Jo, a pak společná Erlang Elixir, Codebeam Europe, to byla letos v Berlíně před pár týdny. Tady bych ještě dodal, že na Slacku je i core team, to znamená, když řešíte nějaký problém, tak se může stát, že core team Elixiru vám na to začne odpovídat, takže máte vlastně přímý impact na to, jak ten jazyk funguje a můžete dostat vlastně super odpověď. Ještě další věc, jak na Slacku, tak na Elixir fóru, i vlastně v konferencích jsou joby, takže když hledáte práci v Elixiru, já jsem na těchto kanálech hledal práci dvakrát a vždycky jsem jí do měsíc až dva, tak jsem tu práci našel. A kdo vlastně Elixir používá? Jsem se tady vybral několik firem právě z oficiálních stránek Elixiru. Pokud byste chtěli vědět víc detailů, tak samozřejmě na stránkách je i use casey, jak to používají. Vám doporučuji se na to podívat. Například Heroku, doufám, že všichni znáte Heroku, tak Elixir používají původně na tracking, nicméně už začínají přepisovat Node.js mikroservisy právě do Elixiru. Díky jednoduchosti, ať už Phoenixu, ať už distribuovatelnosti. Jo, tam přidali i Erlang dokonce. Tak, to by bylo všechno k Elixiru a než se pustíme do dalšího jazyku, mám pro vás otázku. Znáte jazyk, který se kompiluje do JavaScriptu, je silně typovaný, funkcionální a null ani undefined tam neexistují. Slyším, někdo něco říká? Ano, super. Nějaký další? Ještě bych možná zvolil PureScript, ale dneska se podíváme na Rescript. Jsem trochu rád, že to nikdo z vás neslyšel, protože vám ho můžu představit. Jestli jste někdy slyšeli ReasonML, tak vlastně Rescript je následovník ReasonML.
A zase, tento jazyk je functional by default, je jednoduchý adaptovat ho do javascriptového projektu. Vlastně komunita kolem Rescriptu se snaží o to, abyste ve svém javascriptovém projektu nainstalovali Rescript, dali jeden konfigurák BuckleScriptu a v tu chvíli můžete psát v Rescriptu, protože ten kód se kompiluje do člověku čitelnému javascriptu. A ten už pak můžete použít, jak jste zvyklí ve svých projektech. Říkám to proto, protože tento jazyk je strašně jednoduchý ve vašich javascriptových projektech si ho vyzkoušet během pár minut. Je staticky typovaný, typy si bere z OCaml, takže tak jako Elm vám kompilátor pomáhá a je kamarád, občas ho musíte vyřešit, protože, jak jsem říkal, undefined ani null tam není, takže musíte všechny branche vyřešit. Jo, a tady je ukázka reaktní komponenty, protože Rescript má React Bindings od začátku v sobě, má je by default, takže vlastně s instalací Rescriptu a můžete psát v Rescriptu rovnou a psát reaktní komponenty. Tady je například pattern matching, kde matchujete typ. Super, pojďme se podívat na tooling. Standard library Rescriptu existuje a je možnost výběru z dvou variant, a to buď otypovaný type-safe javascriptový funkce, anebo komunitou doporučovaný build, což je soubor funkcí, které už jsou napsané v Rescriptu čistě funkcionálně. Zase něco, co komunita zapracovala proti dříve existujícímu reasonu, je jednodušší interop with existing JavaScript. To znamená, že jednoduchý otypování existujících javascriptových knihoven, který v reasonu můžete používat. Takže vlastně si otypujete tu javascriptovou knihovnu a pak ji použijete, a když to otypujete správně, tak se tím vyhnete runtime erroru, tak stejně jako v Elmu. Dead code elimination, to je problém, který v JavaScriptu byl odjakživa a pořád je. Projekty mají prostě strašně moc kódu a reasonovská komunita na tomhle pracuje, aby se to nestalo. Funguje jim to dost dobře. Další věc, že typy mohou být generovány z dalšího TypeScriptího projektu. To znamená, že pokud byste chtěli reason zkusit i v TypeScriptu, tak ta kompatibilita zase tam je možná, protože z reasonu to jde generovat do TypeScriptu. Jo, a teď, když už mluvíme o tom TypeScriptu, tak proč byste vlastně měli zkoušet reason, když už máte typy z TypeScriptu? Jo, už to prostě otypovaný máte. Cíl je podobný, ale jsou tam rozdíly. Jeden z těch rozdílů je, že any, který je nepřítel typování v TypeScriptu, protože vy tím vlastně vypnete typování a trošku tím zkazíte výsledek, to, co ten kompilátor může dát, tak vlastně to v Rescriptu není. Vy musíte ohendlovat úplně všechny branche vašich typů. Další věc, který je odvážný tvrzení, ale je to pravda, díky tomu, že Rescript je postavený na BuckleScriptu, tak je mnohem rychlejší. Nevím, kdo z vás pracoval někdy s větším TypeScriptovým projektem, ale než se to zkompiluje, tak to trvá. A Rescript právě klejmuje to, že je rychlejší. I z vlastní zkušenosti můžu říct, že to fakt běží rychle. A kompilátor je víc kamarád než nepřítel, jak to v TypeScriptu občas je. Že i ty errorové hlášky je něco, na čem komunita opravdu zapracovala a zlepšila oproti předchozímu reasonu. Další věc je typový systém, jak byl zděděný z jazyka, který už nějakou dobu funguje, tak zase s tím umí pracovat, umí typy inferovat a nemusíte je tak často psát, tak jak byste je psali v TypeScriptu. Umí je odvodit. Dokumentace Rescriptu, tady zase obrovská chvála pro core team Rescriptu, protože v Reason ML před 4-5 lety, když jsem psal ten první projekt, tak ta dokumentace nebyla úplně slavná, nicméně ta komunita se dost zlepšila, dost se na to zaměřila, aby právě lidi z jiných jazyků, především z JavaScriptu, si mohli tu dokumentaci otevřít a spustit to rychle, pochopit to. Takže určitě doporučuji začít tady. Samozřejmě mají i fórum a vlastně tady je vlastně rozcestník, kam když se dostanete, tak vás to odkáže na všechny zdroje, které za to stojí, si o Rescriptu přečíst. Komunita jako taková v tuhle chvíli mají měsíční meetupy, na který se můžete přihlásit, poslechnout, zeptat se. Komunita stále roste, je víc a víc firem, který Rescript používají. Dovolil jsem si jedno číslo, to jsou 2000 hvězdiček na GitHubu, což není úplně určující.
Nicméně doporučuji tenhle jazyk aspoň si vyzkoušet, protože vás to rychle přivede do staticky typového funkcionálního světa bez velkého úsilí, protože fakt stačí během 5 minut nějaké konfigurace a můžete to zkoušet psát. A kompilátor vám začne říkat, co a jak funguje nebo nefunguje. Tak jo, to je ode mě všechno. Já vám moc krát děkuju. Nevím, jestli jsou nějaké dotazy. Tak máme čas na otázku, na jednu asi, nebo na dvě? Dobře, tak na dvě. První otázka. Jaké jsou platy v Elixíru? Vyšší nebo nižší než na Javu? Tohle vás asi mile překvapí. Platy v Elixíru patří mezi prvních 5 nejvyšších dle Stack Overflow. Je to pravděpodobně díky tomu, že nejvíc Elixír programátorů je právě v Spojených státech. Nicméně další země díky Erlangu je Skandinávie, Anglie, Portugalsko a Polsko. Takže vlastně s výčtem těchto zemí už vám může indikovat, že je to spíš na remote spolupráci než práce v Čechách, když v Čechách několik takových firm je. Ale když se podíváte na Stack Overflow, tak Elixír patří do první 5. Super, díky moc. A druhá otázka, která tady je, nestálo by za to zmínit tu Elixíru Lifebook a plataforma Integ Nubank a tamní silnou komunitu? Lifebook určitě, jenom kdybych chtěl změnit všechny výhody Elixíru, tak bychom tady byli do večera. Mimochodem, pokud znáte Jupyter z Pythonu, tak Elixír Core Team, právě jeho část, se zaměřil na to, aby vytvořil něco podobného, interaktivnějšího a uživatelsky přívětivějšího, tak vytvořit Lifebook. Tak jo, zatím tady žádnou jinou otázku nemáme, takže jako obvykle můžete pokračovat v diskuzi se speakerem ve Speakers Corneru, který najdete směrem z těchto dveří, stále rovně až ke skleněné stěně, tam je na stole cedulka. Moc děkujeme a prosím ještě jednou potlesk. Děkuji.